OK. Nevím. Jsou lepší ty růžky, nebo ne? Já nevím prostě. Protože nejspíš za chvilku to jako nespadnu, protože trošku je si z té hlavy. To má takovou menší členka, takže nevím. Zdravím všechny u dnešního videa. A dnešní video budou moje unpopular opinions, protože jich mám hodně a chtěla jsem o tom natočit video už dávno, ale prostě nebyl čas, no, tak jako nevadí. Teď jsem se tady teda nějaký jako sepsala, jo, ne, dobrý. Můžu se na to asi vrhnout. Teď už to zní taky divně. Prostě jdeme na to. Takže vážení, je první adventní neděle. Jo? A jsem zjistila, že se mi nepřetáhla první půlka toho videa a už jsem ho chtěla stříhat, takže to nejde, takže mám přišli krásnou první adventní neděli, venku je asi tak půl metru sněhu a já už hodně dlouho točím vlogmas. A protože dneska na to úplně nemám čas točit to video, tak to vezmeme trochu hopem, že? Protože jsem i zjistila, že tady až bude točit nějaký unpopular opinions a bude to mít nejspíš podobné věci jako já, což mě dost štve, takže prostě to jdeme natočit, protože chci se střílet a zítra vydat. Takže první věc. Já nevím, co tam toho moc, kolik tam toho je. Prostě jsou to energiťáky a papíky. Je to hnus, jak hnusu, energiťáky jsou hnusný a nevím, proč to děláte, je to nechutný. Nedělejte to. 2. Nechutný, dlouhý nechty, takový ty umělý, ty nalepený, takovýhle. No to je úplně nechutný, totálně nevím, proč to ty lidi dělají, prostě tak se je nalakujte, je to levnější, hezčí, lepší a spousta dalších důvodů. Ty umělé jsou fakt jako hnusný a nechutný a je tam zajímavá špína, nechápu, jak si můžete fungovat. Třetí věc je také ze školního prostředí a to je stejný lidi, prostě když je jeden člověk jako druhý jako třetí jako čtvrtý, prostě když jsou ty lidi úplně stejný. To znamená crop top, zvonáče, béžový a bílý věci, to vůbec nenosím. Potom všichni mají nalepený nechty, prostě hnusný ty vapíky, nějaký hnusný energiťák v ruce a prostě když jsou úplně stejný. Úplně stejně vypadají, mají linky, k tomu se ještě dostaneme. Není to hezký a tohle je i mezi klukama, všichni nosí džontky, někdy ty šílený hadry, jo, prostě ne. Takže to je hrozný. Prostě buďme originální, prostě nekopírujeme ty ostatní lidi, prostě buďme sami sebou. Jo, to je prostě... Já jsem sama sebou, oblíkám se tak, jak chci, dělám to, co chci a sice mě ve škole nepřijímám, jsem tam prostě divný člověk, který vůbec nezapadá. Ale prostě jsem já, jsem tak spokojená, já jsem taková, jaká jsem a jako nechci se měnit. Teďka se dostáváme do takové sekce Stranger Things, protože to je můj nejoblíbenější seriál od mých 12 let a to jsem zjistila, že to mám hodně nepopulárních názorů. A tak tím pádem se dostáváme do 4. nepopulárního názoru. To je ten, že moje nejoblíbenější postava ze Stranger Things je Mike. A takhle. Buď ho, většina lidí ho nesnáší totálně, jako já nevím proč. A nebo jim nevadí. Ale prostě nevím. Je to moje nejoblíbenější postava. A další věc. 5. nepopulární názor, podle mě. Já nevím, jestli je to úplně nepopulární, nebo jo, nebo ne. To je spíš takový méně populární. Ale já jsem ohromný fanoušek Milevon. Pokud nevíte, co to znamená, tak no já vám to vysvětlím. Je to vztah mezi Mikem a Milevon. Jo, já jsem jeden asi z největších fanoušků v České republice.
nikdo to podle mě až tak extrémně neprožíval jako já prostě. Já to nemůžu. Prostě od 12 let já to nemůžu. O ničeho jsem nebrečela víc. A tím pádem se dostáváme k dalšímu, 6. nepopulárnímu názoru. A to je ten, že já prostě ho nesnáším. Toho hnusného snoubence Millie Bobby Brown. Prostě ne. Podle mě on na ní musí hrozně žárlit a proto si ji chce jako vzít, protože ona, jak teďka, že jo, jiný dva jako nejvíc takový filmy a seriály, který vyzdvihly, je Stranger Things a Enola Holmes. A že jo, ona tam jako v obou tam má jako nějaký vztah určitý. A jako má tam taky ty romantický scény. Podle mě to on nemůže rozdýchat, že jo. A proto si ji chce vzít, protože se prostě bojí. A je to úplně stupidní. Podle mě on nedává ten fakt, že jeho holka, žena, já nevím, co to je prostě, to je jedno, že prostě se v těch jejich filmech jako líbá s někým jiným než s ním. Což je úplně jako, je to logický, ale je to hrozný, protože žárlení na někoho je hrozný, jo. A kdo říká, že ne, tak jo, je hrozný. A vy víte, že je. Takže asi tak. To se dostáváme ještě k dalšímu bodu. Co je kolikátej 7. bod. A myslím si, že Millie Bobby Brown je extrémně overrated. A je. A neříkejte, že ne, protože je. Nenechám se to být prostě extrémně overrated. Všichni prostě mají rádi, všichni podporují, všichni úplně podporují v tom, co jako dělá. Ale ona se hrozně změnila. Já nevím, jestli jste to jako nepobrali, ale hrozně se změnila, když začala chodit s tím blondětým hnusákem. Já jsem měla jako moc ráda. A prostě potom už jako najednou prostě se z ní stala totální. Protože zaprvé si myslím, že jak má tu značku, že ona ví, že si ji hlavně kupuje jako děcka v mém věku a vlastně níž. A ona na nich hrozně vydělává, protože jeden set, takový tenhle set, letos já jsem se kupovala každý rok, letos ho kupovat nebudu, protože ten je vánoční set, takže letos je za skoro 1000 korun. A je to asi takhle veliký, takhle průměrově. Je tam 5 nějakých miniatur a prostě stojí to skoro litr. A teďka si představte, že prostě nějaký děcko jí má třeba rádo a nemá až takový moc příjmy, že rodiče mu můžou koupit jen tak prostě tady nějaký idiotní krém za litr. Jako, myslím, že na nich hrozně viděla. Je overrated, prostě mi přijde teďka poslední dobu extrémně naplněná a prostě to nezvládám. A ještě jak napsala tu knížku, tak jsem se dozvěděla, že ní napsala jakože nějaký ghost něco, jako ghost nějaký writer, jakože to nepsala ona, což mi přijde zbavělý, protože vlastně ona vzala nějaký rodinný příběh daný, poupravila ho, protože to je nějaký příběh z její rodiny, a se ho vlastně trošku poupravila. Dala ho napsat nějaký ženský a teďka ho prodá pod svým jménem. To je prostě... Takže jste se pochopili, že ji teďka pak moc nemusím. Já už se k tomu nebudu dát vyjadřovat. Jdeme na další názor. Jo, a to je, že nemám ráda Noacha Snapchata. Prostě ho nemám. Snapa, já nevím. Mu říkám Snapchat, tak co jste se asi mohli všimnout. Ale prostě ho nemám ráda. Přijde mi hrozně overrated, stejně jako ona. A nemám ho ráda ani ve Stranger Things, ani v realitě. Mně je jedno, že je gay. Mě vadí prostě, on mi vadí, jeho osobnost mi vadí. Prostě mi vadí, nevím, nemám ho ráda. Konec. Takže to bychom opustili kapitolu Stranger Things. A teďka mám tady 9. nepopulární názor za mě, já nevím. Ale jsou to 2 nejhorší flexy, který můžete říct. A to je, že vhazujete krabici od mlíka do papíru a druhý, že nečtete. Ale vy to dáváte jakože tak, že jako ten taxík, což je hrozný, jako. Prostě když
Když s někým přijdete a řeknete, ale já jsem nečetl jako 2 roky žádnou knihu, to je super věc. No tak to je úplně debilní. Nebo to jiný spolužačky mi řekly, že vyhazuju krabici od mlíka do papíru. A já jsem vám zhrozila prostě. Pokud sledujete jakým způsobem můj kanál, tak víte, že já hodně teďka jako, já propaguju vlastně věci, které jsou cruelty free. Jako já nepropaguju, prostě o nich natáčím, aby prostě si lidi kupovali a tím pádem nekupovali věci, které jsou testované na zvířatech. Tudíž si asi můžete usoudit, jak asi to mám s vytřizováním odpadů. My vytřizujeme, jinak by to ani jako nemohlo u nás fungovat. Prostě tohle, kdyby mi někdo řekl, prostě ho kopnu a prostě odejdu. To už ne, jako rozhlídněte se prosím kolem sebe, než začnete dělat ty věci a říkat věci. Já miluju čtení, já čtu furt, jako to se dostává do toho druhého bodu a když někdo jako řekne úplně, no hele, já vůbec nečtu, jako nečetl jsem 2 roky, no nečet, jako tak to je prostě úplně debilní, jako. Protože asi pokud jste jako na základce, tak nějakým způsobem musíte číst, protože ne, jestli vy máte povinnou četbu jako my, ale my máme. A já ráda čtu obecně sama pro sebe, když teďka na to nemám úplně čas, tak vždycky se k té knížce ráda vrátím. A jsem ráda, že třeba i v té škole mám čas si číst, protože máme prostě povinnou hodinu čtení. Další věc je, že jsem stále proti linkám. Pokud jste viděli nějaký videa, co jsem natáčela dřív, tak tam mám linky. Ale pro mě to bylo taky jako určitý jako období, kdy jsem vlastně nesnášela linky, nosila jsem linky a teďka asi spíš nemusím. Jako ne, že úplně nenávidím, spíš jako nemusím, jo. Ale nenávidím je na dětech mladších kolika, 13 let, prostě to je hnusný. Když mám méně než 13 a nosíte linky, prosím vás, děcka, vypadáte jak bubludy, jo, takže to není dobrý. Takhle, já ráda nosím výrazně rtěnky, je to nějaký způsob jako mýho vyjadřování, jako mýho jako stylu, mýho já, ale nenosím je ani tak často, já prostě jako nosím ráda, ale když prostě si myslíte, že stanete prostě v 11 jako ráno brzo, abyste si udělali linky a pak jste jdete do školy a myslíte si, že jste největší frérky, tak nejste. Je to dost blbý a hnusný. Já vím, že to unpopular opinions a je to prostě unpopular opinion, ale nedělejte to prostě. Ne. Další věc je, že jsem hrozně proti Sheinu, ale úplně extrémně a nikdy bych si nic nekoupila z Sheinu. Poj. Je mi jedno, klidně si tam nakupujte, ale spíš to prosím nedělejte. Ne, takhle, neodsuzuju lidi, kteří tam nakupujou, ale zamyslete se nad tím a přestaňte to dělat, protože to je jedna z nejhorších věcí, co tady na té planetě snad vznikla, to je Shein. Že tam milion hadrů prostě, jako, ok, je to fast fashion, jako teď je tady víc těch fast fashion, ale Shein je ultra fast fashion. A neubližuje to jenom těm lidem, kteří tam vlastně pracují nelegálně, ale ubližuje to i celému vlastně světu. A nikdo si to neuvědomuje, všichni tam nakupují, že je to levný. Využijte teda nějaký second hand, nebo já nevím, prostě když je spousta jako možností, jak se nakoupit hezký věci, prostě tak se to třeba vyrobte, nebo zkuste něco jiného, když těch východisek je spoustu, ale nepoužijte Shein prostě. Je to hnusný, za týden se vám to rozpadne a kupujete znova prostě. Vůbec se to jako nepoučíte, no to je hrozný, já to nemůžu ani komentovat. Chci o tom natočit video, takže to může být jako očekávaný video na mém kanále, protože určitě to natočím. Jsme skoro u konce videa a máme tu dalšího overrated člověka a tím je Taylor Swift. Ano, Taylor Swift hrozně overrated. Jako neříkejte, že není, prostě mi přijde, že většina světa jako poslouchá Taylor Swift a já jsem takový jediný člověk, který fakt jakože neposlouchá ani jednu písničku. I když jsem poslouchala dřív a jako určitě bych jako v nějakých těch oblíbených písničkách na Spotify našla nějakou oblíbenou písničku od Taylor Swift. Ale prostě neposlouchám, protože je hrozně overrated a jako neodsuzuji vás, jasně, poslouchejte si ji, jako jo, jako není to špatná zpěvačka, jenom mi přijde hrozně overrated. A to už bylo konec dnešního videa, já budu moc ráda za všechny lajky a odběry a mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa.
a můžete se určitě podívat na další videa, co mám na kanále. Tak jo, ahoj!